Dovoluji si vás pozvat na akci divadelní Makovské léto, kde 19. července v pátek od 20 hodin se hraje Ochotnické divadlo Bolešiny známou veselou pohádku od Jana Drdy Dal z kabáty, hříšná ves a neb zapomenutý čert. Budete mít určitě dojem ještě znásoben tím, že s námi tam bude hrát známý a populární herec Pavel Nový. Ve 20 hodin v pátek 19. července na shledanou a na viděnou.